Tak, milí posluchači, dneska jenom posluchači, ne diváci našich Mattering Talks. Já bych dneska tady ráda přivítala své kamarády, za kterými jsem přijela na návštěvu do Bujanova v jižních Čechách. Jsou to manželé Hřebečtí, Jana a Roman a malý Matýsek, který tady spinká, takže když uslyšíte názor budoucí generace, tak tady s námi jde. Jdeme dneska po lesní cestě a budeme si povídat o tom, co je přivedlo na samotu u lesa a jak jim tady je, jak tady se napojují na místní komunity, jak žijou samozásobitelství a jak vlastně i pracují takhle na dálku, jak jim to je. Tak já bych asi se zeptala úplně na první otázku, která mě moc zajímá, je, co vás vlastně, vy jste bydleli v Brně? A co vás vedlo vlastně k tomu, že jste, nebo nebydleli jste v Praze? My jsme se s Romanem, ne, vy jste bydleli? My jsme bydleli, ahoj, já bych chtěl pozdravit, ahoj. Ahoj, ahoj. To bych prosila. Tak jo. A jo, bydleli jsme v Brně, my jsme se sice Míšo potkali v Praze, ale to je tím, že prostě v Brně se dobře žije a v Praze se pracuje, že jo? Bych si taky myslím. Takže proto jsme se potkali v Praze, protože vy tam pracujete, no. A já jezdím do Brna na ty akce, super. No a teď mě povězte teda, co vás vlastně dovedlo k tomu, že jste se rozhodli vlastně z nějakého relativně jako pohodlného života, kde i vlastně jako v Brně bych řekla, že je dobrá komunita nějakých jakoby souznících duší, tak co vás vedlo k tomu, že vlastně takhle dáte jako samotu úplně na kraji světa? No, když jsme měli malé děti, tak jsme vyhledávali vždycky dovolenou ve stylu Maringotka někde na samotě nebo nějaká horská chata, nikdo tam nebyl. A když jsme se z takovýchhle míst vraceli, tak jsme zažívali pořád jako větší a větší úzkost v tom našem panelákovém bytě. Aha. A ještě předtím, než přišel covid, jsme si řekli, že bychom to asi chtěli změnit. Nějak pouzrál čas a taky máme 3 děti a 2 v té době byly tak jako na konci školky. Chodili do lesní školky v Brně, což bylo super, ale zároveň vlastně finančně to bylo jako poměrně náročný. Jo. A věděli jsme, že chceme určitě pokračovat nějakou alternativou, vzdělávat se. No tak to byl takový ten čas, kdy to ještě šlo, protože jsme věděli, že jakmile nastoupí na základku a vybudou si tam ty hlubší přátelské vztahy, tak už to nepůjde, tak snad přes děti bychom příliš vytrhávali. No a tak jsme si řekli, půjdeme hledat a začali jsme jezdit takové spanilé jízdy po naší krásné republice. Aha. A hledat nějaké místo, kde by se nám líbilo. A původní plán byl teda tak jako maximálně hodinu od Brna, aby jsme ten život, vlastně jsme nechtěli úplně jako přeskárat si celý život, ale chtěli jsme najít nějaké místo, kde se nám bude jako hezky žít, budeme tam mít třeba zahradu, na které můžeme dělat nějaké permakulturní pokusy. A to se nám úplně nepovedlo. Hlavně teda kvůli financím, protože v té době začaly strašně rychle růst ceny nemovitostí. A to je nějak okolo covidu, nebo? No, tak ten rok 2000. My jsme se stěhovali během covidu. Okay. Hledat jsme začali dřív, ale tak prostě ceny nemovitostí jako asi má spousta lidí nápad prostě bydlet hodinu cesty od Brna. A tak ty ceny prostě nemovitostí byly v té době jako nechtěli jsme se upsat na doživotí. A chtěli jsme prostě vlastně malý domeček, velkou zahradu a jako a zároveň jsme asi nechtěli stavět, říkali jsme si, že rekonstrukce bude jako víc taková v pohodě, nebo že najdeme dokonce něco, co nebudeme ani muset rekonstruovat. Ano, ale měli ten podobný nápad asi všichni ostatní, takže jsme neskončili hodinu od Brna, ale teď jako 3 hodiny od Brna. To jsem se chtěla zeptat, jak jste daleko, vy jste na úpatí Novohradských hor, že? Mezi Šumavou a Novohradskými horama. A i jako pro posluchače jenom je to opravdu jako samota. Vlastně vedle domu, kde bydlí, je ještě soused, což býval původně vlastně jenom statek, že?
Ale jinak se na krásném místě obklopený poli a lesy. Takže no hlavně loukama, protože to byla taky podmínka. Louka, ano. Že vlastně nechceme být obklopený poli. Žlutí. No to ani tak nejde, ale tak jako pesticidy a podobné věci a my jsme naštěstí kolem nás jsou louky, protože velkou zahradu jsme chtěli, aby jsme tam mohli pěstovat. Ano. No a kdyby kolem prostě projel šplíchač, tak to je potom polovina toho kouzla, toho pěstování. Rozumím. No. Takže teďko tady žijete se svýma 3 synama a vlastně jste, jako dá se to tak říct, mladá rodina, která je částečně jednou nohou pracovně, protože vy jste oba designéři služeb. Je to tak? Dá se to tak říct. Dá se to tak říct. Takže vlastně stále jste jednou nohou navázání na tu práci, která je nějakým způsobem tvořivá a je navázaná na třeba na města nebo nějaký větší municipality. A máte děti, které potřebujete někam posílat do škol. Jak tohle řešíte? Jak jste k tomu přistoupili tady na samotě? No, my jsme si s narozením 3. dítěte řekli, že je skvělý čas si to hodně přeskládat a využít vlastně ty příležitosti, že máme takového mrňouska, který nám dává tu možnost vlastně se nad tím celým zamyslet. To je to krásný. Pardon, povídej. Ano, pro posluchače procházíme kolem rybníka, ano. Je tu malá chatička, kolem lesy, který ještě nežere kůrovec, A všude mech, ano. A všude mech a tak, jo. Tohle by byl jako dům, kde já bych chtěla bydlet, tak povídejte dál. A tady já bych chtěla bydlet v létě teda. Ano. Tak. No, takže jsme si řekli, že to zkusíme prostě přeskládat a došli jsme k tomu, že pracujeme každý na půl úvazku, nebo jako časově nějaký 2,5 dne v týdnu. A já jsem teda už tak nějak částečně pověsila designerské řemeslo na hřebík, nebo minimálně ho dala na nějaké pozastavený. A k tomu bych se taky ještě ráda vrátila, jak to mají ženy vlastně s mateřstvím, ale pojďme dál. No, takže já teďka pracuji na různých komunitních projektech tady v okolí, což jsem dostala vlastně báječnou nabídku, když Matýskovi byl rok, abych tady rozjela komunitní centrum. A tady znamená? Tady v Kaplici. Kaplice, to je nejbližší. 7 kilometrů od našeho domu. Aha. A to když tak můžu pak rozvést, ale byla taková strastiplná cesta, teď je to v nějaké fázi, že pomáhá místní knihovně s komunitními aktivitami a taky tady zakládáme takovou malinkatou neškolku, pečující skupinku pro rodiče malých dětí a Roman má tu druhou půlku týdne. Jo, no a moje práce je vlastně pořád designerská a s tím, že můj velký sen je vlastně, designéři mají ty portfolia, že jo, tak postupně to portfolio co nejvíc nasměrovat k tomu, aby ta práce byla co nejvíc pro ten region, pro to místo tady, pro ten jako mikroregion, ale zároveň prostě jako asi nechci věšet to, co nějak umím a dělám rád úplně na hřebík nebo to jako upozadit, takže jako v současnosti jsem rád za každý projekt, který vlastně jako mi umožní dělat to, co umím tady, ale bez tak vlastně jako jezdím do Prahy nebo do Brna a dělám vlastně jako design aktuálně především sociálních a vzdělávacích služeb. Spolupracuju částečně s MPSV, taky učím na Masarykově univerzitě a dělám v mojí hlavě, to tak vidím jako vlastně, jako na projektech, které jsou, mají vlastně globální ne, ale jako celočeský dopad a vlastně jako velký. A ten jako pozitivní v tom smyslu, že jsou jako teď zejména sociální a mám z toho vlastně jako velkou radost, že se to daří a že to jde i tady odsaď jako zpomalší, že to jde prostě dělat takhle in the middle of nowhere, no. Jo, hezký, no, protože já tedy, my jsme se s Romanem potkali vlastně, protože nás kluci oslovili, Roman měl pávení a vlastně to byla malá firma, která nás oslovila, aby jsme pro ně vytvořili identitu a tak jsme se potkali a proto vlastně vím, že vy jste měli i s pávením docela už dosah a dělali jste jakoby docela zásadní projekty, proto i jako Janě ty klidně ještě doplň sebe, protože oba jste se vzdali docela, řekněme, jako kariéry,
že jo, nebo nějakýho jako takového toho, řekněme, pozlátka, jakože jste byli vidět, byli jste slyšet. A jak to vlastně teďko vnímáte, když pracujete takhle jako vlastně s undergroundou, z chaloupky na hranicích a už nejste na těch konferencích, kde se vždycky, jako kde se řeší ta udržitelnost a ESG a CSR a všichni si tam prostě vyměňují ty vizitky. A jak to nahlížíte ten svět dneska a jak vlastně to vnímáte, že se dá dělat ta změna i takhle na dálku? Tak, mám já? Jenom pro posluchače, teď to tady bude zábavný, protože teď budeme chvíli po cestičce, kde se víc jak jeden člověk nevejde. Takže, Míšo, já si můžu vzít klidně mikrofon. Dobrý, ono to hrozně škrachká, když se tam s tím cokoliv dělá, takže dobře. Budu držet. Já nevím, jak moc velký dosah jsme měli a jako když se na to podívám z odstupu, tak vlastně nevím, jestli jsme dělali zásadní projekty tehdy. A zároveň taky nevím, jestli jsem se vzdal vůbec vlastně jako nějaký kariéry. Jo? Nemám ten pocit. Mm-hmm. Chvilku bylo ticho, chvilku prostě tím, že jsme přeskládávali životy a já jsem byl jako hodně unavený, trochu hodně vyhořelej. Mm-hmm. Soustředil jsem se na to, aby jsme jako taky rekonstruovali, hledali jsme tady nový kamarády a podobně. Tak jako chvíli jsem neměl potřebu psát o svojí práci, neměl jsem potřebu prostě asi být jako vidět. Na druhou stranu mě to v něčem hrozně vynahradilo tady tuhleto jako být slyšet a umět jako vyprávět o tom, jak se dělá dobře design služeb a tak mi to vlastně jako hodně vynahradilo, že jsem mohl začít učit na univerzitě a mohl jsem tam začít učit design služeb a vlastně jako mám pocit, že teďka ten efekt, když člověk vlastně jako ví, že každý rok může nějakým způsobem hodně hezky pozitivně nebo nějak jako ovlivnit jako 30 lidí, kteří prostě jednou, anebo už teďka jsou designérama služeb a jednou prostě chtějí být a chtějí se v tom posouvat, no tak to je prostě mnohem větší efekt ve finále, než prostě někde prdat na konferencích. Jo. A mně to přijde vlastně jako, tohle mi přijde vlastně jako kouzelný. Takže já vlastně nemám pocit, že bych se vzdal kariéry vůbec. Vlastně naopak, jenom je to trošku jako jinačí a vzhledem k tomu, že mám prostě jako za ty léta, co to dělám, spoustu kontaktů a spoustu jako kamarádů a spoustu kamarádů a známých, se kterýma se hezky spolupracuje a těm lidem se spolupracuje hezky se mnou, tak prostě nemám nedostatek práce. Ta práce je smysluplná a zase jsem začal psát blog o designu, no, takže víc toho nepotřebuji. Ty na to máš čas. A konference povětšinou odmítám. Teď jsem byl nedávno na jednej, protože to bylo super a mohl jsem prostě mluvit přímo jako k cílovce a byl to mnohem víc workshop, než to byla prostě konference. Mm-hmm. A jako mě čas od času přijdou teďka jako pozvánky a tak, ale když mám zhodnotit, jestli mám zůstat prostě doma s dětma a říct, Jáni, prosím tě, hele, potřebujeme se s tebou jako přeházet kalendáře a celý překopat, protože jedu na konferenci, tak už to nepotřebuju tohle, no. Už jsem v tomhle asi vypovídaný a mám někdo poslouchat a to mi asi stačí v něčem. Ale mně tohle přijde hrozně důležitý, co říkáš, protože to vnímám v okruhu svých kamarádů, který třeba přemýšlejí o nějaký cestě ven třeba z Prahy nebo z nějakého toho jako úplně, jako říkám tomu systém, ale myslím myslím tím jako to epicentrum toho, kde se ta změna dělá a mají z toho strach to opustit. Třeba stejně tak to řešíme třeba se sociálníma sítěma, tak jenom právě ráda slyším ten příběh, že to může sloužit jako vlastně nějaký empowerment k tomu, aby se toho nebáli a aby vlastně věřili jak říká Tomáš Heisler, on říká jako měj rád svoji komunitu a komunita tě podrží. To znamená, že ty lidi na tebe nezapomenou a vlastně ty pracovní svaly, které se navázaly, se dají stále dál posilovat a nezmizej. Jo, to je možný. Já zároveň ale úplně jako nevěřím tomu, že to jde udělat prostě jako z nuly, nebo že to jde udělat prostě, že víš, prostě těch předchozích 15-20 let práce, předchozích 15-20 let
vlastně marketingového snažení, obrážení konferencí a podobně. To má jako vlastně teďka ten... Sklízíš, co se zasel. Vlastně jo, jakože teďka už to jde vlastně jako tohle nedělat a prostě jako je vlastně v něčem strašný luxus, komfort, ale mám pocit, že vlastně jako vystavěný historicky a zároveň ještě jedna věc, a nevím, jak moc opakovatelný, replikovatelný, prostě jako, že bych prostě řekl, hele, tamhle kamarádovi, který je, tak se taky odstěhuj, bude to v pohodě, to jde. Aha. No tak to bych si netrouf, jo. Jo. Já tady v tom jsem jako, mám pocit jako asi střízlivější, no, nebo nevím, jestli střízlivější, ale fakt bych se toho bál. No. Já se zeptám ještě Jany, jak to měla, a pak bych se možná ráda i dostala k tomu, možná jako jak jste vlastně udržovali ty vztahy, jako být praktičtější v tom pro posluchače. Tak Jani, a jak to máš ty? Ty jsi víc s dětma? Ne, my jsme s dětma opravdu jako stejně. Pro spoustu lidí tady v okolí je to velmi nepochopitelné, že opravdu to máme 50/50, i co se týče jako domácích prací a všeho tohodle, tak se snažíme být co nejvíc férový. Něčím se to osí, jako je třeba Romanova síla, tak to já jako nezastoupím, si dřevo řeže on. Ale jinak se fakt snažíme být v tom, jako opravdu to mít 50/50. Pracovní čas i ty jako domácí věci, i vlastně učení dětí, protože to je s tím spojené. A pro mě ta změna byla mnohem asi větší než pro Romana, protože jsem odešla na nějakého 3/4 roku na rodičák s Matýskem, s tím nejmladším. A potom jsem si říkala, že vlastně se úplně do toho designového světa nechci vracet právě z toho obavy, že nechci pořád jezdit. Ještě jak se uvolnily ty covidové restrikce, tak bylo vidět, že všechny firmy jsou úplně lačné potom, ať tam zase začnou jezdit ti konzultanti a pracovat. A ty jsi tedy pracovala jako konzultantka? Jo, já jsem pracovala jako designérka nejdřív v Kurtov Moravě a potom v Pábení. A vlastně dělala jsem design služeb postupně víc na spíš jako neziskových projektech nebo na různých sociálních inovacích, třeba s Unipol. Ale nějak s tím přechodem a tím přestěhováním mně přišlo zajímavější zkusit si najít něco tady. Ano. A byla jsem hodně sama zvědavá, jestli to půjde. A dostala jsem úplně báječnou nabídku právě od místní akční skupiny a taky od Rius Centra Kabinet, který jsem znala už nějak jako předtím, protože jsem si dělala kurz cirkulární ekonomiky na VŠE. Tak jsem tam poznala Danu Kalistovou, která tady v Českých Budějovicích má takové jako cirkulární centrum. A v Kaplici měla pobočku. A vlastně, protože jim naběhly nějaké nové dotace, tak tam potřebovali někoho, kdo to chytí. Krásně. A to jsem mohla být já. Což byla úplně jako nádherná nabídka, já jsem se to strašně moc vážila, protože fakt to bylo tady v místě a zároveň to bylo blízko tomu, co umím a znám. Ano. Ale vlastně to pro mě znamenalo úplně přeskládat všechno a spíš ty bývalé kontakty zahodit a začít tady budovat něco lokálně. A zpětně, to teďka dělám 3. rok, tak přijde mi, že to byla obrovská drzost přijít a říct, nikdo mě tady neznáte a já tady teď dělám komunitní centrum, protože jsem do té komunity vlastně nepatřila. Ale zároveň to mělo obrovské výhody v tom, že jsem neměla takové ty jako zasmrádlé vztahy, že moje pratetička někdy někomu tady něco. Jo. Protože je to tady malé město, všichni všechny znají. A právě tím, že mě tady nikdo nezná, tak to má i jako velké výhody. To mi přijde jako vlastně strašně zajímavý, protože vy jste byli docela pankáči i v tom, že jste vyloženě fakt jako dali prst na mapě. a jenom jako z dálky lehce tu komunitu si navnímali, ale šli jste do toho a vlastně teď prorůstáte do té komunity, která tady je. Chcete možná jenom krátce jako říct k tomu prorůstání? No, možná to rozhodnutí, že ono jako je to punk, se takhle přestěhovat a nikoho tady neznat, ale když jsme jezdili po republice a viděli jsme různá místa, kde se nám tak jako třeba někde se nám líbilo a říkali jsme si, no ale co tady ty naše děti s tou školou a jak by to bylo. Tak jsme vlastně vždycky našli, že je tam nějaká třeba komunitní nebo svobodná škola, že je tam nějaká komunita, že tam vlastně vždycky nějaký zárodek je. Protože pokud je to pěkné místo, tak je veliká pravděpodobnost, že tam žijí lidé, kteří tam žijí, protože se chtěli trošku utrhnout z města.
Takže jsme vlastně to už potom tak trošku nechali být, že jsme měli nějakou jako poměrně velkou výstupu, že vždycky tam nějaké podobně smýšlející lidi najdeme. Tak to je pecka. Jo, tak to já jsem teda neměl, ale... Ne? Tak já jsem to tak měl. Aha. A měl jsi z toho třeba strach, Romane, nebo? Ne, protože já jsem zase, já jsem rád sám. Já jako vlastně... Já kdybych nedělal to, co dělám, jako to znamená, že vlastně moje práce je, jsem obklopený lidmi a vedu workshopy a prostě skáču z party do party a potkávám se neustále s cizíma lidma a tak dál. To je vlastně moje práce. Tak já kdybych tohle nedělal, tak mám pocit, že prostě moje práce je úplně jako jiná, že jako chodím s kladivem a klepu do kolejnic, abych zjistil, jestli jsou dobře přidělaný a byl bych úplně spokojený. Nebo prostě někde jako v lese těžím dřevo, nevím, jo. Nevím. Samozřejmě s koněm, aha. Ano, to jsme zažili na Valašsku, to mám nafocený. Ale, takže jako já vlastně, mě by asi nevadilo být zalezlej, jo, jako 2,5 dne pracovat prostě s lidma a zbytek vlastně nebejt navázaný. Nějak úplně moc. Já bych z toho... Já vlastně nevím, co by to ve mně jako dělalo, kdyby jsme jako žili až takhle nějak odděleně. Zároveň vím, že by to bylo jako vlastně strašně špatný, protože Jáňa prostě potřebuje být s lidma a podobně. Takže myslím, že vlastně jako jsme nějakou dobu i hledali takovou jako balanc v tom, kdy můžu říct, hele, nejdu tam prostě, nechci prostě tady na to pálení čarodějnic, jo, nebo na Beltane, jo, nechci prostě. A že to chvíli trvalo, jako než jsme si v tom našli, jako kdy a jak chtít, kdy nechtít. Teďka hledáme podobně, kdy u nás dělat nějakou akci jako komunitní prostě kimči a moštování a pálení biouhle. A myslím, že v tom se teďka taky hledáme trošičku. A no, tak to je jenom jako co potřebuji říct, že vlastně zpětně vzato... Já jsem vlastně nehledal komunitu vůbec, jako ani mě to jako nenapadlo. Bylo zajímavé přemýšlet o škole a jako, ale prostě jako, že bych, já jsem hledal, aby mi tam bylo hezky, to místo, jako, to jsem hledal já a no to je všechno. A když se vrátíme tedy k tomu techničtějšímu, když jste popisu vlastně toho vašeho exitu, jako z toho nějakého pohodlného místa, kde vlastně ty třeba zakázky prostě chodějí, kdy vlastně se neustále s těmi lidma potkáváte, jste vidět, tak jak jste k tomu třeba přistupovali? Byli jste v pozici, kdy jste to třeba svým kamarádům říkali, jako že teď odcházíme a vlastně pojďme si třeba nějak navázat nějakou formu pravidelného potkávání, nebo v tu chvíli vlastně jste to vůbec neřešili, neměli jste na to kapacitu, prostě jste to odevzdali. Já si pamatuju asi hlavně takové ty loučící rozhovory, fakt jdem, ale to jsou ty blízcí kamarádi, kde byly slzy a bylo to těžký, protože nás třeba někteří nechtěli pustit. A to myslím hlavně teďka jako na kamarádku, třeba jejíž syn je nejlepší kamarád mých synů, tak tam je to těžký, nebo říkat to mámě, která bydlela 300 metrů od nás v Brně, tak říct si, stěhujeme se 300 kilometrů jinam, je prostě těžký, no. Ale pracovně tím, že my, když jsme se stěhovali, tak jsme ještě byli v Pábení, oba dva. A všechno bylo zavřené. A my jsme vlastně první rok hodně pendlovali, že jsme byli týden tady, týden v Brně. A tak nějak jako, když jsme to všechno převozili, tak vlastně ten chvíli tam byla ještě taková jako tranzice. Takže v té době se až tak moc nic neměnilo. Myslím, že ta hlavní změna nastala až tím, když se narodil Matýsek. A všechno se to tak nějak přeskládalo ještě úplně jinak. Já si taky myslím, že ten odchod byl vlastně dvourychlostní. Jakože první byl ten, že se opravdu jako stěhujeme, ale tím, že bylo všechno zavřené, tak si nikdo nevšiml, že jsme zmizeli. A ten druhý potom byl, nebo já ho mám strašně silně spojený s odchodem na to Pábení, protože, a tehdy jsem obepisoval prostě, hele, jako, ale bylo to takový to, že jsem byl v té firmě jednatel. Tak to bylo prostě takový, hele, končím v Pábení prostě. Takže to bylo dohromady. Najdete, vlastně. No, o rok později. Najdete mě tady a tady prostě.
a uvidíme, co se stane. No, takže tam vlastně bylo možný spolu s odchodem takhle, jako vlastně říct, že jsme změnili kompletně život. Ale já si trochu myslím, že to je vlastně jako ve finále nikoho moc netankovalo, jo. Jako, nebo, no, jakože to vlastně bylo těm lidem jedno, jo. Vlastně, jako, myslím si, že jo. A jako kontakty, který mám pocit měli zůstat, tak jako zůstaly. A kolem nich se nabalily jako zase jako jiný kontakty. Jako, teďka myslím, já mám pocit, že vlastně jako já mám jako, no to bude znít tak jako smutně, jo, ale já mám jako buď rodinu, anebo lidi, se kterými pracuju, to je tak moje jako parta, jo, jako lidi, se kterými spolupracuju na projektech. Já vlastně jako nemám moc jako vyloženě kamarádů, možná jo, jenom malinko. Ale za to prostě jako, když mám ty projekty, na kterých jsem, tak s těma lidma, se kterými spolupracuju, tak mám pocit, že mám nějaký jako hlubší vztah, jo. Jakože, a není to zase, že bychom chodili na kafička, na tak, ale že si jako fakt věříme, že to je prostě jako něčem jako strašně hezký, takový jako hlubší. Ty lidi mám vlastně jako rád, povětšinou, teda. A to si myslím, že se vlastně vrací. Jo, tady tyhle ty hlubší vztahy se vlastně ty zůstaly. Ty zůstaly, nebo se k sobě zase jako dooscilujeme někdy později. Jo? Jakože prostě to je jedno, jestli to bude teď, za 5 let, za 10 let, a že se k sobě prostě zase někudy jako vrátíme. Jo? Teď se mi to děje taky. Prostě už jsme 4 roky pryč a prostě najednou se jako ozývají, hele tyjo, my jsme si na tebe vzpomněli, tehdy to bylo zajímavý, pojďme se spojit znova. Jo? A to je super prostě. A právě jak Janě mluví o Daně Kalistový, tak my jsme tuhle spolu jeli vlakem a ona říká, no, já prostě nemám potřebu jako budovat nějaký, prostě tak jednou spolupracujeme, když na to bude spolu hezky, tak prostě za 2 roky budeme spolupracovat zás, protože prostě proč ne? A pak se zase jako v klidu rozejdem, protože prostě proč ne? A proč bychom to jako měli táhnout nějak jako uměle dál bokem a dělat si prostě navzájem spolu večírky a potkávat se a udržovat kontakty a prostě dávat si dárky na Vánoce. Blbost prostě. No a to je strašně... Jste neposlali PF-ku? Já jsem naštvaný z PF, protože prostě před Vánoci chci mít klid a ne, aby mi každých 5 minut cinkal mobil, že mi prostě přišel PF-ko. No. Každopádně já jsem strašně ráda, že o tom takhle uvolněně mluvíte, protože součástí Mattering Talks já vlastně se snažím mluvit s lidma, kteří našli odvahu, vlastně nebáli se toho, jakože alternativního marketingu toho svého podnikání. Nebáli se vlastně toho, že Ježišmarje, já když teď udělám ten krok, tak vlastně se ztratím z toho pole úplně. A přijde mi nesmírně důležitý vlastně nasvětlovat i to, že je tady nějaká mezilidská infrastruktura, která funguje vlastně úplně jinak. Nebo ne, funguje úplně stejně. A že to odevzdání se tomu prostoru nebo odevzdání se té náhodě, když to tak řekneme, v důvěře vlastně vůbec nemusí být špatný. Že ten strach je vlastně jako zvenčí naučený. A takže často právě dodávám odvahu a doufám, že Mattering Talks tady s tím pomáhají. No. Každopádně mě by ještě moc zajímalo, protože my jsme se... Možná ještě jednou myšlenku k tomu přechodu, protože mi tak jako zpětně dochází, že já jsem něco podobného už jednou zažila, protože jsem se vracela z první rodičovské do práce. Aha. A vlastně ten scénář byl trošku v něčem podobný. Teda nestěhovala jsem se 300 kilometrů jinam, ale vrátila jsem se do původní firmy, ve které jsem byla předtím, než jsem odcházela na rodičák. A tam jsem byla zaměstnaná, nebo jsi tam byla jako jak to bývá u osobeč. No jako designerský firmy si nemůžou dovolit. Prostě, kontraktor. Ano, kontraktor se tomu říká. Když jsem se tam vrátila, ale už to tak nějak jako nevonělo dohromady. Ano. Ty lidi vždycky mám moc ráda, ale prostě nějak už mě to tam jako netěšilo. A vlastně jsem se s tím mateřstvím vždycky někam posunula. Vždycky mě to jako nasměrovalo trošku jako do jiného tématu. A tam pro mě začala být zajímavá právě cirkulární ekonomika a ESG a tady tyhle věci. A tak jsem se v tom začala trošku víc vzdělávat a pak nás to tak nějak jako dooscilovalo vlastně k tomu, že spolupracovat s Pábení vlastně začalo dávat daleko větší smysl, protože ti byli v těch tématech a v tomhle přemýšlení jinde. Ano. Takže jsem vlastně zmínila... A tam jste se s Romanem poznali? Nebo už jste ne, vůbec to už byli manželé. A když jsme spolu začali žít, tak ještě Pábení
Tak pábení si byli jenom ty vlastně. Ano, Nela přicházela. No. Ano, když se narodil první syn, tak do pábení přišel první člověk. No, takže vlastně jsem tu změnu velkou už jednou udělala a teď to vlastně proběhlo velmi podobně, že chvíli jsem ještě jako po narození Matýska tam zůstávala a pak mě to zase oddriftovalo jako někam jinam a vlastně mi nepřijde, že je to nějak jako špatně, nebo že by to bylo nějak strašidelné, prostě se to tak jako děje a myslím, že kdybych, jakože už nebudu, ale kdybych měla ještě 4. dítě, tak pravděpodobně zase totálně přeskládám to, co chci v tu chvíli dělat, protože mě to vždycky někam šoupne jinam. Mě tohle právě jako ta žensko-mužská spolupráce nesmírně zajímá. My jsme se ještě předtím, když jsme se povídali u kafe o tom, jak to máte, tak vlastně ty jsi řekla, že Roman je téměř ještě větší feminista než ty, ale ač je to z mému srdci smutný, tak pořád ještě je to vlastně rarita, že muž se vůbec podílí, i když teď už je to třeba v Praze jako daleko častější, že se podílí jako na vychovávání dětí a na chodu domácnosti. A jak vy jste vlastně tady k tomu přišli? Povídali jste si o tom třeba dopředu? Jak jste ten princip té rovnosti, jak ve vás rostl a jak to vnímáte? Tak Janě začni. Tak já asi začnu od 3. dítěte, protože předtím to bylo takové, že Roman pracoval, já jsem byla doma a když k nám přijela babička, tak jsem měla čas třeba dělat nějaký vlastní projekty. Takže tam bych to úplně jako nepojmenovala, že by to bylo nějak jako rovně nastavené. Ale tehdy to tak dávalo jako ekonomickou logiku a přišlo nám, že Roman lovil mamuta a no, udržovala. Já jsem udržovala rodinného krbu. No, ale vlastně s Matýskem tam byly rozhovory v tom duchu, že jestli máme mít 3. dítě, tak ale to potřebujeme jinak, nebo možná já to potřebuju jinak. A že by dávalo smysl si to nastavit mnohem víc rovně a myslím, že jsme tehdy byli i dost. To znamená, ty jsi vyvolala jakoby tu diskuzi o tom? Asi jo. Nevím, pamatuješ to stejně? Ne, ale to nevadí. Tak pak nám Roman tomu řekne. Smějete se, tak je to dobrý. Jo, tak já jsem vlastně neskutečně vděčná za to, jak to máme nastavené. Já znám jenom jednu jinou rodinu, která by to měla stejně. Jakože si takhle dělí ten pracovní a rodinný čas. No. Hele, já musím říct, že my mužem máme, dokonce on byl 2 nebo 3 roky na mateřský. A já jsem nesmírně vděčná za to, že vlastně jako Američan přines tuhletu jako bezpodmínně. Měli jsme jeho kamarády Američany, že jsme seděli u stolu, my jsme večeři, oni se zvedli, začali sklízet ze stolu, chlapi plnit myčku a tak dále a nalejvali nám, že nám víno. Prostě jakože fantastický. Promiň, ale takže je to pořád ještě vlastně jako tady v kruzích, který znáte, vlastně atypický? Jo, hodně. Jako, znám minimum párů, který by měli rozdělený po dobu toho, kdy jsou ty děti maličký, že by to měli půl se starám, půl pracuju. Že znám ženy, které pracují od velmi útlého věku dětí, ale ty mají ty děti třeba v nějaké jako hlídací skupince, nebo mají babičky, které jako se starají o tu péči. Ale že by ty manželé takhle jako byli do toho aktivně zapojení, tak... A můžu se vás zeptat, jako jenom taková odbočka, jako dobrý den. Dobrý den, jako designéři systémových změn, nevnímáte to trošku, že to je i, jako, že to není jenom o tom, že by muži, jako jim to nedocházelo nebo nechtěli, ale že to je prostě hodně daný tou společností a těma jakoby požadavkama, které na ně jsou, nebo myslíte, že to je i tím nastavením u těch lidí ve vašem okolí? Já si myslím, že ve většině rodin, co já znám, je to pragmatické rozhodnutí o finančním zabezpečení rodiny. Okay, prostě chlap bere víc, máme ten pay gap 20%, tak je to. Teď já hrozně tady šklabím se. No. Já taky. Ale je to ta realita, jak se uživíme, tak chlap zůstane v práci, ale potom se to vlastně jenom rozšiřuje, ty nůžky. A ta debata v těch partnerských vztazích už potom jako dost často nebývá o tom, a co ty, milí manželi, až umřeš, jako dle statistik o nějakých těch pár let dřív. Tak potom, jak bude vypadat třeba můj vdovský důchod a co s tím udělá to, že jsem byla 12 třeba na rodičáku. No, tak tohle jsou jako ty diskuze, které mám pocit, že se jako nevedou vlastně a bylo by dobrý je zdvihat. Skvělý point. No a Romane, jak ty vnímal emancipaci Jany a vklouznutí do rovnocenního?
No, já vlastně nevnímal jinak tu debatu, já vlastně vnímal jenom start té debaty už mnohem dřív, protože jako ve mně je vlastně silný zážitek v tomhle, když já vlastně jako po tom, co odcházela vlastně jako z druhý rodičovský, která následovala bezprostředně po první a byla 3 roky, nebo jak dlouho vlastně doma, je to tak, nebo 4 dokonce možná. No, pracovala jsem přitom, ale tak třeba 1 den v týdnu, že to bylo fakt maličko, a napadlo jsem se vracela fakt asi po 3 letech. No tak já byl vlastně jako 3 měsíce doma s klukama, aby Jáňa mohla najet do práce, jo. A pro mě to byl v něčem jako zážitek, který bych vlastně strašně doporučil moc všem možným chlapům, zejména asi, ale zároveň on vůbec nebyl dobrý. Okay. Jako já jsem měl pocit, protože že jo, do té doby prostě jsem dělal... Ono se to nějak prostě doma dělo, že? Ty své designy služeb a jezdil jsem po těch konferencích a měl jsem ty superpowers, jo? Měl jsem ty super schopnosti, za který mě lidi měli rádi, oceňovali mě a tak. No a teď jsem přišel domů a já jsem nebyl schopný za hodinu dostat děti ven do botiček. Prostě. A nedej bože včas do školky. Takže ego dostalo na zadek. No a já jsem prostě jako psychicky jsem šel úplně jako dolů. Bylo to pro mě fakt jako v něčem strašně náročný. A pak mi trvalo jako, a když jsem se potom vracel zpátky, tak já jsem byl úplně, mám pocit jako zdownovaný, hele, jako vlastně jsem tu užitečnej, prostě, protože jsem si ani nepřipadal. A teď jsem si začal zpětně říkat, ty kráso. A teď si představ, že se vracíš po 4 letech, po 5 letech prostě. Jaký to musí být, když to je takhle debilní po 3 měsících. Jo? Ale samozřejmě, teda jako na Facebookách jsem samozřejmě jako působil jako hrdina. To je právě taky třeba, že jo? Že ale já jsem působil jako hrdina, i když jsem sdílel tyhle negativní zkušenosti. Jo. A oni říkají, to je dobrý, že tam seš, to je dobrý, že to děláš, prostě jenom to sdílej, to je prostě skvělý. No. A tohle to ve mně jako udělalo nějaký věci, jako hodně. A když jsme potom jako vlastně řešili, jako začali vést tu debatu, já fakt nevím, kdo ji tehdy inicioval. Myslím, že to jako bylo takový jako přirozenější, nebo že jsme prostě si o tom začali povídat. Tak já vlastně jako si úplně vzpomínám, že jsme i vlastně jako řešili možnost, že já půjdu jako na rodičák, že prostě já budu vlastně doma a jako Janě může být vlastně jako celou, no jako, že prostě bude, nebo že ona bude 4 dny pracovat a já 1, nebo něco takového. Jo. Když jsme hledali tady tuhle variantu, že všechno to vlastně jako bylo ve hře a mě to vlastně strašně lákalo, protože já jsem mezi tím prostě odcházel z té firmy, ten odchod byl bolavej strašně moc. Jako teď, já jsem doteď traumatizovaný. A já jsem si vlastně říkal, to je bezvá příležitost, jak z toho úplně vypadnout prostě. Jo, jak jako, a vlastně bych to jako, teď jsem strašně rád, že jsme to neudělali. Jo, protože prostě se mě to povedlo znova nahodit, jako do tvůrčí energie v té mojí práci. A do toho, že prostě jako umím být konstruktivní a neodmakávám si ty svoje 8hodinovky, kdy už se těším, až se půjdu zaběhat. Ale prostě jako těma projektama už zase žiju. Ale pamatuju si ten rok prostě, kdy se narodil Matýsek, já jsem odcházel prostě a viděl jsem tam možnost úniku na tu rodičovskou. A kdy jsem prostě jako asi dělal furt dobrou práci, ale zároveň prostě to nebylo to jako jako tou plnou energii, kterou bych jako chtěl. Tak takhle si pamatuju tu debatu já, ty začátky a vlastně tu příležitost, kterou jsem já zatím jakoby viděl. A jsem rád, že jsme to neudělali, jako hrozně moc, ale až teď, no, teď. Děkuju, že to je strašně jako silná zpověď a já to vnímám velmi podobně, že by vlastně tu zkušenost jsme měli zažít rovnocenně, protože ta neviditelná práce té péče se odráží samozřejmě i v ekonomickém systému, který máme a tak dále, a tak dále. Vlastně je to něco, čeho jsme se dotkli i v debatě, než u kafíčka, o tom, jak vlastně designéři změn nebo systémových změn vlastně nahlížíte i na to, jak ty změny, které se třeba jsou specificky méně orientované třeba na ekonomické startupy nebo ekonomické věci a více jsou orientované na komunity, na péči, na nějaký sociální témata. Jak vnímáte roli žen v této oblasti, jak vnímáte roli mužů
v této oblasti, s čím se setkáváte. A nebojte se to nazvat pravýma jménama, já nemám tak velký dosah. Dobře. Tohle podcast je český, to je mimochodem záležení. Dobře, záležení, to je krásný. Jení, já ti dám prostor na přemýšlení, začneš odpovídat. A Míša, tady teďka můžeme ukázat krásný pohled na Novohradský hory. A to je nádhera, prostě vážení posluchači. A tamhle jsou Slepičí hory a je to tady prostě, tady ten pohled je moc krásný. Já vás ještě poprosím o obrázek, já ho tam dodám k tomu. Počkej, tak já ti to vyfotím a pak to bude pošlu, super, jo? Když mi to pošleš. Tak Jení, můžeš, tak odpovídej. To je krásná otázka. A mně přijde, že když se člověk podívá na jako libovolné panely, které jsou nějak tematicky zaměřené, třeba já totiž krom toho, že jsem dělala design služeb, tak asi 15 let dělám přípravu lidí na prezentace. A prošla jsem si různé, jako třeba příprava nějakých startupistů, ale pak mě to dovedlo k tomu, že nejvíc dělám s ženskýma. Teď teda ne, protože na to nemám čas, ale třeba ještě před rokem jsem jako měla pár klientek. A jak se ptala na to pozlátko, tak já to užívám přes ty lidi, že je připravuju na blízkaný konference a to mě na tom těší. A když se potom člověk podívá na třeba takový jako panel, jak vypadá složený na libovolné startup soutěži, kde se jedná o ty jako velký peníze a o ty... Povídej. Když se dá prostě o ty jako velký peníze a jak si urvat ty nějaký vendory, tak tam to jsou samý chlapy a když potom je člověk třeba na nějakém panelu, kde se jedná o jako sociální otázky nebo témata péče, tak to jsou zase samý ženský a to neznamená, že někdo z nich je jako nekompetentní nebo že by to bylo prostě jsou to jenom jiný témata, který ty lidi řeší a zvedají a dává jim smysl pro to jako kdyby obětovat celý život a jezdit do té Prahy pořád a mluvit o těch věcech. Ale přijde mi, že je to jako zásadně špatně, když nemáme v sociálních tématech chlapy a proto se třeba strašně vážím toho, že Roman tyhle ty věci vlastně chce dělat a že ho to baví. Ale i obráceně, že v těch startupech prostě a v těch třeba organizacích, které je podporujou, tak jsou majoritně chlapy. Protože by tam měly být oba dva ty pohledy, protože každý k tomu umí něco přinést důležitého. A pro mě to ještě mluvíš řečí mého kmene, sestry. Pro mě to ještě specificky těžké, protože ta komunita, kterou já tady buduju, tak je nejvíc zaměřená na rodiče a já pořád se snažím říkat, že je to na rodiče a že je to o péči rodičů, ale furt to jsou ty ženský. A dostat k nějakému kulatému stolu chlapy a bavit se s nima o těch otázkách je vlastně strašně těžké. Teď třeba ve čtvrtek budeme mít, se nám povedlo svolat tady na Kaplické radnici pracovní podskupinu, která se bude týkat tématu rovného postavení žen a mužů na trhu práce, tady v tomhletom mikroregionu. Což je boží, že se to vůbec povedlo, že můžeme. Ale kdo tam bude sedět u toho stolu? A v tom je to strašně smutné. Nám se jako i povedlo tam dovést vlastně, že tam jsou jinak zástupci municipality, různých jako podporných organizací, ale i rodiče. Ale rodiče jsou matky. A třeba nemáme tam třeba ty zaměstnavatele. Jo. A moc doufám, že tam časem dotáhneme. Hele, v Same Old Story já si pamatuju, že když jsem ještě chodila na ty CSR konference, mě tam ještě zvali. Já, jak jsem autista, tak jsem tam vždycky všechno říkala jako na plnou hubu, tak už mě tam nezvou. Ale dokud mě tam zvali, tak tam jsem fakt i právě jako viděla, že tam byly vždycky ty paní z těch CSR oddělení. který jakoby vyslala nějaká ta daná prostě organizace a vlastně vesměs ženy, no. No, měla jsem teďka ještě krásný zážitek, že jsem byla na podzim v silnějších hybatelkách. To je od České spořky takový program pro lidi, kteří se zabývají komunitní prací nebo komunitní činností. A bylo to nádherný, máme z toho takovou báječnou partu tady jeho českých žen, protože jsme byli rozděleni podle krajů. Ale já jsem se potom ptala, proč se ten program jmenuje Silnější hybatelé, když z těch 30 účastníků je tam jeden chlap. A organizátorky jsou ženy, účastníci jsou ženy, většina mentorů jsou ženy, ale byly tam i nějací chlapy. Já jsem třeba dostala mentora chlapa, to bylo super.
ale vlastně je to celé dělané s takovou jako ženskou energií a vůbec takovou rytmní práce. Je takový jako, prostě je to ta třetí směna, no, kterou dost často ženy po 40 na sebe přejímají. Je to tak. Já tam dám jenom kratičkou vsuvku o tom rodičovství, o kterém ty mluvíš. Já mám 2 kluky, který jsou vlastně dneska ve věku 16 a skoro 17, skoro 15 let. A vlastně opravdu se to jako prožívám, jak nesmírně důležitý pro ty kluky je táta, jak nesmírně důležitá je ta mužská energie, jak vlastně se s ním identifikujou a jak potřebujou být vlastně od malička, teď mě to akorát v retrospektivě dochází, jak opravdu potřebují od malička být jako s tím mužem. Takže myslím si, že jako částečně některé problémy v naší společnosti můžou být tím, že ty muži vlastně jakoby nejsou, až tak moc nemají, není to nastavený tak, aby mohli v tom poli být, což je fantastický, že předám teď rovnou Romanovi slovo. Roman nese Matýska na bříšku a může nám říct, teda na břichu mužským, tak? Na hrudi. Na hrudi. Jo. A může nám říct teda o téhle složitý otázky, jak ty to vidíš ve svém vlastně ti připomenu designování služeb, které jsou nebo změn, které se týkají vlastně těch sociálních, lidských nebo environmentálních témat. A role ženy a muže v tom. Hele, já tam vlastně neznám úplně role, no nebo znám, umím je pojmenovat role mužů, ale já jsem tím, že jsem teďka majoritně na sociálních a vzdělávacích tématech, tak jsem obklopený zejména ženama. Já mám vlastně jako jenom jeden z těch projektů snad, na kterým jsem, je, že by tam byly ještě i jiný chlapy. A to je vlastně málo. To je nebo 2 vlastně možná, ale zase jsou tam jako ve velmi silným jako oslabení. Takže já vlastně teďka mám pocit, že vlastně jako ani neznám ten mužský pohled, ten jiný mužský pohled než svůj na ty věci. A zároveň prostě taky vím, že jako vycházím, mám pocit z rodiny, která byla vlastně jako, kde byla ta silná matka. A možná jako proto mě to tam jako teďka taky jako směruje. Teďka mám vedle sebe prostě jako silnou ženu. A mám pocit, že se obklopuju jenom silnýma ženama teď momentálně. Nemyslím si, že to je ale úplně dobře, protože já vlastně v současnosti i tím, jak máme vyskládaný život, tak když si povídám s chlapama, hele, proč nám nepřijdeš prostě taky popečovat o děti do školky? Nebo prosím tě, tyjo, nechtěl bys přijít teda na tu naší pracovní podskupinu? Co já bych tam říkal prostě, to jako není pro mě takovýhle témata, to není pro mě takovýhle věci. A to je, jako teď jsem to hodně zjednodušil, zatím je spousta obav, zatím je spousta strachů, zatím je spousta toho, že tady máme tradičně nějak postavený role pečující versus jako lovící mamuty, ty jsi to pojmenovávala. A blbý potom je, že když se ve finále ale rozhoduje, já jsem sice jako v dominantně ženských týmech, ale často se o těch finálních designech a výsledcích té práce rozhoduje někde opatrovejš a tam už sedí chlap, jo, který ale většinou nebejvá tak často úplně u té tvorby a zase to jako hodnotí jako jinou optikou. A tam to potom jako nějak jako se divně křeše a jako dochází tam k různým jako neporozuměním. Takže to je, jak bych popsal tu situaci. Nevím, jak z ní ven, protože já vím, že tam do těch jako projektů vnáším nějaký mužský prvek, ale zároveň prostě tím, že to facilituju, tak se snažím nechat proudit prostě tu energii, která je tam ta hlavní, ta dominantní, ta ženská. Takže ty výsledky jsou pravděpodobně jako hodně pečující, hodně ženský, hodně takový jako jo, a pak to má ale působit jako ve světě, který je žensko-mužský, ty výsledky. A Kež by byl žensko-mužský. Jo, jasně. A nebo prostě je vlastně hlavně mužský nebo řízený chlapama. Takže jako pro mě tohle je vlastně jako strašně komplikovaná věc. Mně je v mých projektech hrozně hezky. Vlastně
vlastně bych si chtěl vyzkoušet nějaký jako mužský projekt prostě, to by mi přišlo skvělý, ale zároveň úplně si jako uvědomuji, že kdybych jel na první setkání, tak bych jel velmi jako plný ostychu, protože už jsem vlastně s chlapama strašně dlouho nic nedělal. Zajímavý. My jsme se vlastně při tom kafi bavili o tom, jak často aspoň já se s tím setkávám na projektech, kde pracuju, že vlastně a tím jako nechci vůbec nějak říkat, že to je, že to tak je. Je to jenom čistě jako zkušenost, kterou, jak já to vidím, tu situaci, nicméně často vidím jako daleko větší progresivnost jako a ochotu vlastně jako opravdu na té praktické bázi ty věci měnit právě u žen, zatímco u mužů vnímám často takovou jako větší obavu a touhu po zachování nějakého, řekněme, toho stávajícího stavu. A říkám, vůbec nechci generalizovat. Nicméně to je nějaká moje zkušenost. Ty jo, hele, já jsem si dala asi chvilku pauzu, protože asi my tady jdeme z kopce a asi to sjedu. Jsme tady u krásných nábojnic, co to je za památník tady? Krásný nábojnice, ale je to památník odsunu Němců, tady z pohraničí. Aha, ale jsou to takový jako... Tam dole je potom seznam, nebo prostě popsáno, kolik mrtvých tady bylo vlastně při těch odsunech, který byly... Protože tady vlastně projížděl vlak, tady je dráha a z toho vlaku vlastně vyhazovali ty mrtvý těla, když je převáželi do Rakouska a do Německa. A tohle je vlastně masový hrob těch převážených vězňů. No, takže... Tak čestná památka všem duším. A pro mě to takové memento tady toho pohraničí, protože semka chodí děti hulit, ono je to takový odlehlý místo. Ale s hezkým výhledem. Nad vesničkou, jo, jako s pěkným výhledem. A tady dřív mě říkali kamarádi, že co tady žijou dlouho, že tady byly starý jabloně, oni tady potom jako je vykácali vlastně, že by proto měli nějaký důvod a nasadili tady novou álej. A přijde mi, že to je hrozně silná metafora toho, jak se místní lidi staví k té historii, protože to, co bylo starý, tak se dost často jako zametá pod koberec, že kdyby to neexistovalo a staví se něco nového, ale vlastně bez nějakého ukotvení nebo nějakého smíření s tím, co všechno se tady dělo. No. Vytržení tady z kontextu je, vlastně vytržení z kontextu, to je, kdybych tady popisoval to místo a ty lidi tady a jakože, tak to je to strašně silný, jo, jakože se tady sice staví z těch starých kamenů, který si tady lidi postavili nový domy, z těch jako starých německých statků si tady lidi postavili svoje nový doby, ale pak se nevzpomíná na ty obyvatele těch starých statků a rozhodně se na ně nevzpomíná s láskou a vlastně já jsem tady nikdy nebyl v nějaké hluboké debatě na téma historie před rokem 45. Jo. Trauma. Veliký. My to máme na místě, kde máme chatu velmi podobný. Tam je bývala vysídlená Avčeto u Prahy, tak vlastně u Štěchovic. Tam se říká Štěchovický poklad a vlastně traduje se historka, že tam to vyklidili vlastně, ne, to není historka, to je realita, že to si to tam vyklidili nacisti, vysídlili a vlastně tam se pracovalo údajně na nějaký jako atomový bombě a že Štěchovický poklad je vlastně jako uran nebo jo, takže taky je to tam strašně jako tam je to vidět to trauma v těch lidech, jako nesmírně v těch vesnicích. Chceš slyšet historku o našem pokladu? No řekni, máte tady místní poklad? No my máme náš vlastní poklad. Když jsme rekonstruovali stodolu, tak chlapi, co tam kopali dole pod základy, tak tam najednou na něco narazili a tam byl schovaný servis. Porcelánový. A nějaký skleničky a rubínová taková karafa, může mi to pak ukázat. Ono to vlastně nemá žádnou historickou hodnotu, ale pravděpodobně ta německá rodina, co tam před náma, nebo potom tam ještě byla česká rodina, ale ta německá rodina, co tam žila původně před odsunem, tak to tam schovali a mě přijde úplně fascinující, že to vydrželo. Čím to nebylo v žádné krabici, bedně, to prostě bylo tak jako ložené, zasypané hlínou. A potom tam byly traktory, bejci tam byly ustájení. Bagr přesto jezdil. No, a všechno to vydrželo. A počkalo to až na nás, tak my to teďka máme jako, jsme si to vzali jako náš rodinný servis, poděkovali jsme za to a když máme nějakou třeba štědrovečerní hostinu, tak z toho jíme. Aha, to je krásný. Ježiš, tak to je krásný závěr. Já vám nesmírně děkuji, protože já myslím, že vy jste společně naplnili
tu misi toho záležení a toho náboje, který bych ráda do toho povídání dávala, protože vám tady opravdu jako záleží nejen na vašich dětech, ale na té krajině, do které jste přišli a to je prostě fantastický. Tak kéž se vaše slovo šíří a já se zeptám úplně na poslední otázku, protože mám kamaráda Janka Sedláře, který dělá takový dokumenty o lidech, kteří vlastně odešli bydlet jako mimo systém, když to tak řekneme, ten se jmenuje Žít lehce, tak žije se vám lehce? Jak kdy. Jak kdy. Já to asi nemám jak dál komentovat. Je to prostě up and downs, pořád to je up and downs, jenom jiný tentokrát. No. Já myslím, že lehkost v tom není. Je to obrovsky naplněné, ale naplněné jako postrop. Že když tak někomu říkám, jak to máme poskládané, tak se všichni myslí, že máme spousta času a vlastně chodíme si tak jako na výlety a na kávičky, ale vlastně my ten čas máme rozplánovaný pomalu po hodinách, tak aby jsme všechno zvládali, 3 děti a dům a zahradu a práce a zvládali si to nějak jako přendávat a většinou na nás samotné už tam jako moc toho času nezbývá. Takže tu lehkost asi ještě hledáme a myslím, že ji dlouho hledat budeme. Nevím, jestli ji někdy najdem, ale rozhodně je to plné. Plný život. Takže plnost. Mně přijde, mám nakonec věc ještě, mně přijde strašně vtipný, že já jsem svůj původní blog pojmenoval Žít pomalší. Jakože, protože jsme v Pomalší, jako v tom mikroregionu, teď je tady řeka Malše, ale Pomalší ještě jako ten druhý význam. Prostě pomalejc a tak. A celou dobu jsem si myslel, jaký to jako bude, že se to nám to povede, že prostě zpomalíme a tak. A já si myslím, že tady vlastně, co jsme se sem jako přestěhovali, tak to nabralo úplně jiný grády. Vlastně ještě jako, ale úplně ještě jiný grády, protože jakože najednou prostě nějaký jako psychično a tak dál, prostě a nějakou jako základní logistiku panelákového bytu a života v něm a práci a tak dál najednou jako naplnili komunita, zahrádka, fyzická práce, 3. dítě. Ovečky, kompostovací záchod. A teďka ještě ta práce a prostě systémový projekty a jako nějaký budování, 1., 2., 3. směna prostě a tak. Takže to není pomalší, no. Jako není to, nespomalili jsme. Ale je to plný a je to taky dobrodružně plný a no, tak. Krásný. Já vám moc děkuju. Moc mě těšilo. My taky děkujeme. Ať se daří. Bylo to hrozně hezký povídání.